A rozpočne z toho, že to je přehrát ten meč, meč je z umětnost. Dúža umětnost. Šanuje přečivníka, hrál bardzo dobře taktičně, disciplinovaně, byl, byl bardzo dobrý v do ataku, ale no, jakože to víme, tak jsme se na to přigotovali a byl jakýsi taktický plán. Myslím, že prostý v rámách aktuálních umětností závodníků. A, a ta první polova byly dané Zadání, myslíte, že to tam bychom dominovali, ale dominovali, ale tak, že ta první pova to musí skončit 3 do zera. Ten náčiz je tak duže, ale jsou zadania. Pivka dodokřidová do a máš co což zrobit. Tam má být to na první subku. Nemá tam. No a potom ještě gořej, druhá zpráva, věděli jsme, že to přejde do, do ataku je také, jak je. Ale dla mě za druhá pohova, aby pět závodníků na dvou napastníků a my potřebujeme bránku, tak to je teď do, do neporozumění. A ještě mluvím, ty punkty moc z první polově. Tam to je dobře přeněšeně kdy může být šipčejší, je to zavolno, ale po přes křidla. Tam jsme měli všechno volné, tam bylo před finální situací a přijdeme na bojisko, bo prosto paruje pilky do, t, jako, do, do té, jako v tý, tým, tým šrotku, když to, to bylo čenčko, bo předtím jsem hrál ten blok bardzo nízky a vlastně v tým šrotku tam bylo dževěnčů z závodníků. Tak mluvím závodníkům, Dzisiaj mám lubie, piłki prosto parle, a je na, postup, na atak pozycyjny nie Pěši, co přijde, pěš pivek, je, že náš závodník zagra prostě pro pivku no do genště a je v kontrate. Takže jsem bardzo nezadovolený, bo je tam brak o takové osobové individuálnosti, od, odpovědělnosti a tak mě povinno grát, bo přegrať taky meč. je aktuálně náš přečivník ve vnitřní. No, takže na tým, jako je, jestli je jest třeba s tím, s tím co z, jako zrobit, bo po, no, povtarám, šedem brámek, jeden žlutkarný uh, přečivko nám a šest od otřimány žartovných. To je žart. To, to všechno.